Poučný zápas, možná se zdá výrazný vítězství, nicméně i my jsme tam měli okénka v obraně, soupeř měl několik možností, na druhou stranu to byl zápas otevřený, hodně nám ukázal a jsme za něj rádi, chceme trošku stabilizovat sestavu, protože jsme ty hráče nechali hrát možná déle, než jsme předpokládali. A máme teď 2 týdny do prvního ligového utkání a budeme pracovat na takovém, řekl bych, stabilizaci týmu, kompaktnosti a určité součinnosti jednotlivých řad. Bylo to naše druhé vítězství teprve, takže myslím si, že ty práce tam máme pořád dost. Takže myslím si, že i Budějovice si vytvořili řadu šancí nebo příležitostí a to musíme zamezit. It's my first match, like official friendly match with Slavia, so it was great to start with goal and I hope to score more in the future and help Slavia for it. I think we are making good job like a team, so I hope I will score goal and help the team. Hrali jsme jako v přípravě, protože to je vesměs vždycky stejný a je spoustu tréninků, jsme v únavě a takže ty zápasy jsou stejného duchu. Yeah, it's great, you know. They were welcome everybody with me, so we must keep look forward. The league is starting, so we must do a great job also in league. Většina jsme všichni zdraví, což je v této fázi si myslím nejdůležitější. No a už to finišuje a máme před sebou poslední 14 dní.